Čau, já a tady pan Vrána vás veme na koncert 27. května v klubu Kofola v Krnově. Zahrají Hypnos, kteří mají novou desku, úplně skvělou, The White Crowd, a Avrisis, kteří mají chystanou novou desku. Určitě přijďte, pozvěte svoje přátelé a užijte si ten večer s náma. Mějte se, uvidíme se. Klapka první je tež. Klapka pozdrav po druhé. Pozvánka po třetí. Pozvánka po čtvrté.